já vás vítám u dnešního videa. Dneska jsme zase v Olympia Fitnessu. Pojďme nohy a se na ně těším. Nohy mi nebolí, jsou zregenerovaný. No a nebudu to zdržovat, jdeme na to. Ještě taková rychlá vsuvka, než si pustíte toto video, protože si všímám, že v komentářích u jiných videí vlastně s Tomášem Burešem často se ptáte, proč vám nenechávám ty videa celý, proč tam dávám hudbu a proč tam nenechám vlastně Tomáše mluvit to, co mi vysvětluje. Je to naprosto jednoduchý. Tomáš mi vlastně předává know-how, vědomosti, za který já mu platím. A tyto vědomosti jsou na moji danou osobu. Pokud chcete know-how přímo na vás, není nic jednoduššího, než se objednat k Tomášovi, případně ke mně. Já vám samozřejmě rád pomůžu. Jaký je vlastně cíl těch videí, že točím s Tomášem Burešem? Je to vlastně, abyste viděli, že cvičím, že si dávám docela dost do těla, že se připravuji na tento rok na nějaký cíl, který jsem si nastavil a vy jako diváci to můžete sledovat a můžete koukat, jaký budu mít progresy a jak třeba za 2, za 3 měsíce se nějakým způsobem přeměním. Teď už vás nebudu zdržovat, užijte si další trénink a zatím ahoj. My jsme vlastně v tom obvyklém složení, což znamená Tomáš Lukáč před kamerou, Jarda Kovář za kamerou. Ahoj, tak já vás taky zdravím. Dneska má takový monterský tričko na sobě. To máš z toho pásu, ne? Kde dělá normálně. No jasně. Ty dvojky dávky mi zabijí. Chceš ho chytat? Tak. Je to tam. To je jak v tom kresleném vtipu, tak tady potom to skončí a je, vy co se nám nějak nepoved, otáhněte ho mezi zmetky.
jenom na to jedno opakování. Jdeme, hop, další, ojojoj. Jdeme, hop. Ještě jedno, ojojoj, hop. Ještě jedno, jak volno. Ah.
Trénink máme za sebou, mám tady Jardu, youtubera, který mi dělal dneska zase kameramana a já se ho zeptám, Jardu, jak jsi to užíval jako kameraman? No, tak já jsem se to užíval fantasticky, protože samozřejmě já nejsem jako nějaký prototyp atleta, i když teda běhám půlmaratony, můj osobák je 3.02, což asi víš. Je to na tobě vidět. No ne, právě na mě tohle to vidět není, takže já klamu tělem, a takže je dobrý občas se potom podívat na druhou stranu. Takže samozřejmě bylo na tobě vidět, že ty jak ty nohy zase prostě jako nemáš tak zmáklý prostě jako ten vršek, tak ty tvoje zarputilý výrazy. Dostal jsem zabrat, no. Dostal jsi zabrat, tak samozřejmě jako pro mě jako pro kameramana, já jsem si mohl vychutnávat, prostě dělat tvoje detaily prostě Tomáše, který zvedá činky. Přesně tak. A já bych chtěl k tomu říct akorát, že jsem si dnešní trénink zase užil, jsem zase rozsekanej, nohy se mi klepou, to vám teďka nebudu ukazovat, ale fakt se mi klepou. Doufám, že se nám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte mi do komentářů napsat, jestli chcete nějaký další videotrénink, no a já se těším u příštího videa. Ahoj. Čau.